Tohle je horizontální meditace, neboli španělská yoga. Tam tomu říkají siesta. Součást naší římskokatolické spirituality a solidarity i se svatým otcem, který dělá také. Jedeme do Kolína. Moje štrka, kterou otočím několikrát za týden někdy, protože část týdne jsem v Praze, tam jsem se studentama u Salvátora, u jezuitu, část týdne jsem v Kolíně, takže musím v noci nebo ve dne přeběhnout na hlavní nádraží a posunout se do svého druhého bydliště. S čím asi člověk přijíždí do Kolína nebo do kláštera na exercicie, co mu probíhá hlavou, když vystoupí z vlaku? No, co tady se mnou budou dělat? Co budu muset? Co nesmím? Vydržím to? Nebudu tady mluvit? Co se tu vlastně bude dít? Jo? Prostě strach z neznámého. Naprosto přirozený. Po jednom dni v exercičním domě, po jednom dni v každém klášteře se tohle prostě rozpustí. Člověk vstoupí do úplně všední reality. Když před dvěma lety jsme převzali ten dům a chtěli z něj udělat exerciční dům, a já jsem tu strávil první noc v srpnu úplně sám v celém klášteře, tak v noci pršelo, taková silnější bouře. Já jsem vyšel tady na tu půdu, rozhlídl jsem se a viděl jsem všude kbelíky a nádržky, do kterých odkapávala a crčela voda. Takže jsem je začal vynášet a dělal jsem to opakovaně. Až jsem tady prostě uprostřed té noci zůstal stát bezmocně nad těma kbelíkama a říkal jsem si, tohle tady asi budu dělat několik let. Jo, to teda, to potěš, jo. Ve vlastnictví řádu nebylo skoro nic a vždycky jsme se tomu vyhýbali. Ta firma nechtěla prostě vlastnit nemovitosti, protože se pak o ně člověk musí starat. Jo. Lepší je to provozovat v tom smyslu, že král platí střechu na univerzitě a my tam učíme. A když teče, tak zavoláme panu králi a on to přijde opravit. I ten kolínský klášter máme půjčený od kapucínů. Tady, když jsem v Kolíně, jak tady mám svůj pokojíček, kde zůstávám, a kde taky probíhá potom mnoho rozhovorů osobních s těmi, kdo sem jezdí, tak buď to sedíme v oranžerii dole, nebo právě tady. Třeba zrovna Bible je pro mnoho lidí věc poměrně těžká. Jo? Je to stará, těžká, těžce srozumitelná kniha. Jo? Takže třeba filmový nebo jiný exercicie jsou zrovna cesta, jak jim otevřít, jo? Věc, která je tak stará a tak těžká. Jak jim otevřít smysl, jak jim otevřít oči pro to, aby mohli rozumět tomu, co je tady starým dobrým pokladem naší západní civilizace. Já jsem z normálních socialistických poměrů ze severních Čech, takže po téhle mojí volbě ta rodina nebyla vyplašená, ale opatrná. Co to je? Co to bude znamenat, jak si to máme představit. A já jsem vzal jako nejsnadnější příklad to, že jsem říkal, no představte si asi tak toho halíka, jo. Ten vlastně vypadá jako jezuita, dělá typicky jezuitskou práci, jezuitským způsobem, i když zrovna jezuita není. A nakonec za mnou přijeli i do míst, kde jsem studoval a podívali se, co ty lidi dělají, jak žijou a o co jim jde. Tak myslím, že se nejenom uvolnili, ale pro věc se i docela nadchli. Nejdřív za mnou jezdili z Rumburku do Prahy, kde jsem studoval chemii a potom říkali, no pak tě neuvidíme, když budeš v tom Německu, no tak pak za mnou jeli do Mnichova, když jsem tam studoval filozofii a pak říkali, já to budeš v Římě na té teologii, to budeš daleko, tam se nedostaneme, tak za mnou začal jezdit do Říma, no a pak když jsem bydlel v Americe, tak to už teda nedali a teď jsou rádi, že jsem zase zpátky v Evropě. Návrat do Čech není snadná věc.
Po 10 letech života v různých zemích si člověk zvykne na mnoho věcí, které tam jsou svobodně, samozřejmé a nejsou problémem. Najednou jsem v Čechách, chci dát lidem přijímání pod obojí třeba a tady je z toho pomalu skandál. Já jsem jaksi na západě nezažil snad jedinou mši, kde by se nedalo lidem přijímání napitím z kalicha. A tady jsme za exoty, když to uděláme. Tady nahoře před 18 lety jsme spolu poprvé meditovali. Pěkně v zahradě u benediktínů. A dali jsem koberec. Krásný. Akorát... Připraveno k meditaci. Připraveno k meditaci. Jako před 18 lety. Správně. Do meditace se jde na boso. Ano. A no vidíš. Ty jsi se dával tam, já jsem byl tam, ale teď je to v podstatě jedno, jak zasedneme. Tady nás Tomáš Halík pozval, aby jsme s jedním z japonským zenovým mistrem meditovali jeden víkend, jo. A mě to otevřelo svět té kontemplace a meditace vůbec, jo. Když jsem viděl tu žízeň těch lidí po meditaci, tak jsem si říkal, no tak samozřejmě katolická církev jim nemůže představit jenom tuhletu faru s tím nápisem rozpisy bohoslužeb a s tím překvapením panem farářem, který moc dobře vlastně neví, o čem je řeč. Je třeba těm lidem a spolu s nimi otevřít ty ohromné poklady té křesťanské mystiky a možná, že právě v tom dotyku s těmi zkušenostmi východu se taky ještě něco nového objeví. Taky možná nějak hlouběji pochopíme tu vlastní zapomenutou křesťanskou tradici. Nejdeme se prostě podívat na film, který už jsme viděli. Hledejte to, co jste ještě neviděli. Pravděpodobně se vám stejně stane to, že to, jak jste film promeditovali, to, jak jste mu rozuměli, se vám může tím druhým promítáním docela rozbít. Jo? Nebojte se toho a pracujte s tím, jak jsem říkal, co se zrodí při promítání a po něm. Ne s tím, když mluvím s lidma, kteří přicházejí se svojí radostí, ale většinou samozřejmě se svýma problémama, tak ta jejich otázka je, co mám dělat, abych mohl normálně žít. Většina lidí je buď na prášky, nebo úplně rozložená. Víme, co chceme, ale nemáme na to energii. Cesta, kterou já jsem objevil pro sebe a tím pádem ji můžeme nabídnout ostatním, je přijďte, odpočiňte si, stište se, s něčím chvilku pracujte a ten vnitřek vám sám ukáže, jak jít dál. To ticho mě asi jako fascinuje. To mě baví, že můžu a musím v tom být. Otče náš, jenž jsi na nebesí, posvěcí jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš nezdejší, dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim vinníkům. A neuveď nás pokušením, ale zbav nás od zlého. Neboť tvé je království, i moc, i sláva na věky. Předevčírem za mnou přišla zrovna do zpovědnice jedna mladá slečna a říkala, víte, vy dáváte ty exercicie, jenom jsem se chtěla zeptat, co kdyby přijel někdo s jinou sexuální orientací. A já říkám, no, ty tam jezdí pořád. Je, tak to já bych přijela taky, jo. Lidi mají strach, ale tady jsou dveře otevřené.
Tedy tak, jak jste včera zmiňovali, když jsme si dole povídali, někteří, že se těšíte na ten vnitřní klid. Já jsem vám místo toho slíbil vnitřní neklid. Už je to tady. Pokud máte pocit, že ten film nemluví o tom, co je vaše téma, nevadí. Pracujte s tím, co je vaše téma. My přece nemeditujeme o filmu, ale o tom, co se v nás hýbe. Otec Vacík nás nabádá k osobním rozhovorům s ním, kdy ještě to v nás jako podnítí a ještě o tom přemýšlí. A polož si tady tu otázku a položila si tuhle otázku a tak vás to trošku rozechvěje. Ale já si myslím, že na konci to všechno rozechvětí člověk vezme a takhle to postaví a řekne si, jo, ono to mělo cenu a když já jsem vlastně ty základy uplácala do větší dokonalosti, než že bych je rozbořila. Potom hledáme čtyři, kteří rádi zametají a vytírají kvadraturu. Jedna, dva, tři, čtyři, vida. Ono, jak je vás víc, tak to je rychlejší a nejste tam tak dlouho. Postříhat, okopat, pohnojit, zalejvat, mít trpělivost, jo? A za dva, za tři měsíce tady bude krásná zelená trava. Asi, jo? Nemusí to tak dopadnout. Ale většinou, když se tyhle práce udělají, tak ten život sám vevnitř, který tam je, tak vyrazí, vypučí a vykvete a přinese plody, jo? Součástí zpovědi je i pokání. Symbolický pozitivní zásah do reality. Já za pokání velmi často posílám lidi prostě do botanické zahrady, do zoologické, do lesa, aby byli v kontaktu s přírodou, aby načerpali vlídnost, aby načerpali radost, vděčnost, aby se uvolnili a mohli se vrátit k lidem a tu vlídnost jim potom dát. Petrovy metody jsou trochu metody Zenovýho mistra. On není přednášející, on tak jenom naťukne a spolíhá na to, že ten koán, ta jeho hádanka ti jakoby časem dojde. Takže někdy je člověk takový netrpělivý a chce to jako vysvětlit, tak to on se nedá k tomu dotlačit. Vzpomínám, když jsme byli právě v Kalifornii a přijali jsme z kina a já jsem měl takovou povznesenou náladu a říkal jsem Petře, hele, já bych šel ke zpovědi, co ty na to? A říkal, o, tak moment, tak to otevřeme koňáček. A prostě šel, nejdřív nám nalil štamprli koňáku a pak teprve teda připustil tu zpověď. To zhruba jsou jeho citlivý, jemný a nenápadný metody. Řekl bych, že jsou hlubší, než to vypadá. On vypadá, že si jen tak dělá legrácky, ale myslím, že zasahuje hluboko a přesně. Samozřejmě jsou ale lidi, kteří do přírody chodí dostatečně, jsou tam často, nepotřebují, abych je posílal za pokání do lesa. Tak ty potom potřebují zpravidla umění a ty posílám do galerie. Ten náš vnitřek potřebuje obojí. Potřebujeme přírodu venku a potřebujeme přírodu pozměněnou a to je umění. Dokud je to kalný, tak do toho není vidět. Až se to propere, pročistí, středověk tomu říkal via purgativa, fáze očistná, tak může nastat fáze další a jedna z nich je iluminativa, fáze nebo cesta osvícení. Když se člověk dostatečně dlouho dívá do hmoty, tak stejně najde ducha, jo? To prolnutí zenu a západní křesťanský spirituality není nějaká novinka. Jo. K prvním ovlivněním došlo už v zenu samotným, kdy už v prvním tisíciletí se setkal zen, tak jak postupoval z Indie přes Čínu do Japonska, se setkal s jedním proudem křesťanství a toto křesťanství vstoupilo do zenu. My tady v Kolíně nepraktikujeme zenovou meditaci, ale už více z nás je ovlivněno zenem. Myslím si, že na filmovkách asi tak možná do 10
dvakrát jsem byla a pak jezdím ještě na kontemplativní exercicie, které jsou svým způsobem trošku úplně jiný způsob nakládání, těžší, to ticho je tam daleko výraznější. To je senzuální záležitost. Všechny smysly jdou jedním směrem. Jo? Čich, hmat, zrak, pozornost, vyhledávání toho, je to granát, není to granát. Ta materie je tam nepodstatná, ale je to příbuzný s tou kontemplací nebo meditací v tom, že všechny schopnosti moje jsou nasměřované, jako všechny ty paprsky, jedním směrem. Pod to okno, aby ho vorámovali, víš? No právě, jenom když ti to začíná trošku schnout a tady to je nějaký defekt, jo? To je defekt. Ne, jako ty rostlinky, víš? No, tak to. My jsme se s Petrem potkávali na fakultě. A to myslím na přednáškách Tomáše Halíka. Pak jsme se setkali na mých prvních slibech, protože Petr byl jeden z té skupiny salvátorských, které Tomáš Halík vzal s sebou na moje první sliby, které byly v Itálii, blízko Florencie. A to pole, na které jsme se přirozeně setkali, opravdu bylo pole do provázení druhých v modlitbě, v kontemplativní modlitbě, protože Petr si přinášel svoji zkušenost z ciziny. No a já vlastně taky, protože jsem měla za sebou léta, studia a života v Itálii. Vy jste tělo Kristovo a každý z vás je jedním z jeho údů. A v církvi ustanovil Bůh jedny za apoštoly, druhé za proroky, třetí za učitele. Potom jsou mocné činy, pak dary uzdravování, služba potřebným, řízení církve, řeč ve vydržení. Usilujte o vyšší dary a ukážu vám ještě mnohem vzácnější cestu. Kdybych mluvil jazyky lidskými i andělskými, ale lásku bych neměl. Jsem jenom dunící kov a zvučící zvon. Dobrý Otče, slavíme památku Krista, tvého syna a našeho spasitele. Ty jsi ho utrpením a smrtí přivedl ke slávě vzkříšení a posadil po své pravici. Hlásáme toto dílo tvé lásky, dokud on nepřijde ve slávě. A klademe před tebe chléb života a kalich požehnání. Zhlédni, milosrdný Otče, na oběť své církve. Je to velikonoční oběť, ve které Ježíš Kristus vydává své tělo, prolévá svou krev a tak nám otvírá cestu k tobě. Po týdnu pravidelných intenzivních duchovních cvičení jsem vám to říkal, je to všechno strašně jednoduchý, ale není to snadné. Se má položit otázka, bylo mi to k něčemu? Jo. Napadá mě akorát ten obraz, co zazněl v jednom tom rozhovoru, když jsme se bavili, že se to dá přirovnat k takový defragmentaci. Že vlastně to, co člověk zažil předtím, jakým způsobem se modlil, to tak postupně se tady nějak jako přetváří a ten vztah s Bohem se zase posouvá někam dál a hloubš a uvidíme, co z toho bude do budoucna. Pro mě velmi úlevné exercicie, protože jsem vlastně přišla na to, že je všechno dobře a vždycky bylo. A že po mně nechce nikdo žádný výkon, kterýho když dosáhnu, tak to bude dobře, a když ho nedosáhnu, tak ho bude špatně. Líbánky proběhly dobře. 40 hodin individuálních i společných kontemplací, z toho několik vteřin hlubokého ticha. Naprosto výborná, tolerantní komunita, kterou jsme tady dali dohromady. Takže se zase těšíme někdy. Nejdřív trošku boj s takovou představou, že by to teda mělo mít ještě nějaký jako grády
víc, že jsem příliš tělem, příliš při zemi. A potom asi v polovině těch cvičení takový přijetí toho, že, jak jsi říkal, že Bůh může být i vlastně na průzdališti, že nemusíme pořád šplhat po té vertikále, ale prostě i ta horizontála má smysl. Tak pověz, kde to bylo? Tak tady ve Vyšehradské bazilice, v jedné z těch věží, jsem dělal asi před 50 lety skoro svůj první pokus o duchovní cvičení a prožil jsem si tam taky první velkou náboženskou krizi. Jdem to najít. Se ve mně ozývaly nejrůznější hlasy. Běž někam na bas nějakou hezkou holku, někam tancovat, jdi s klukama někde na pivo, nebo tak se radši uči na zkoušky. A co vlastně tady s tou církví chceš mít společného? Podívej se na ty cvoky tady okolo a bude ti to škodit v kariéře. To byl hluboký komunismus tenkrát samozřejmě. Takové tvrdé otázky. A já jsem skutečně upadl do takového dost těžkého stavu, kdy jsem toho chtěl úplně všeho nechat a prostě běžet do tohoto světa se vším všudy. Samozřejmě i s těma krizama a podobně jako před tvým svěcením, já jsem to měl v Římě, to si pamatuju do dneška, prostě jak kde jsem seděl, ležel ve svém pokoji v centru Říma, jsem napsal dopis, žádám o vysvěcení, o jaksi o udělení svátostí, že, kněžství jáhenského a kněžského svěcení. A položil jsem ten dopis, napsal jsem na to tu adresu toho provinciála českého, položil jsem to na ten můj psací stůl a šel jsem spát. A v noci ve 3 hodiny ráno jsem se vzbudil a tentokrát v té místnosti jsem naprosto živě vnímal přítomnost osobního zla. Prostě toho, že teď v podstatě kdykoliv můžu přestat existovat. Ta křehkost té existence v tu chvíli byla tak hmatatelná. Naprosto jsem měl pocit, že se ztrácím. A jaksi chytil jsem se toho bodu v té temnotě, jenom jsem se dotknul. A rozhostilo se naprosto ticho, rozplynulo se to pomalu. A bylo to v tomhletom bodě, který je v té tmě dole. Hluboko pod těma patrama těch přednášek a té zbožnosti, která je dobrá, ale mě neudrží, když se potřebuju opřít. Dneska je Zelený čtvrtek, tedy mimo jiné můj oblíbený den proto, že se odhaluje oltář. Je to ten makrokosmos dole, který osvěcuje ze zhora slunce zatavené v té horní oltářní desce. Meditace, která vede jenom k tomu, že člověk zůstane v tichu, je vlastně k ničemu. Jo. Člověk by měl dojít k tomu hadru. A dostat se i k tomu, že se ta meditace projeví v reálu, jo, v obyčejném životě a přinese nějaké plody ve vztazích a v prostoru, za který má člověk odpovědnost. Jo. Což je ta naše planeta Země, která je tady takhle krásně uprostřed toho oltáře a v místě Izraele, tam, kde žil Ježíš, je zasazen ten rubín. Pro mě klíčový byl dědeček. Jo? Starý, moudrý pán, včelář, truhlář, jo? Jednu dobu taky stavitel mostů, což je velmi symbolický. A s ním já jsem sekal trávu pro králíky, staral se o včely, zalívali jsme zahradu, pořád jsme něco sázeli, chodili jsme na houby, chodili jsme do lesa. Jo? A ty včely byly, a ten jeho přístup k ním, byl pro mě tou školou sakrálního přístupu k realitě. Jo? Jsem taky nikdy nebyl vychovávaný nábožensky, jo, nebo nějak explicitně spirituálně, ale právě tady skrze toho dědečka a maminku, jo, jsem se naučil to, jak si všechno, co potřebuju v životě, jsem se naučil tam. Jo.
do dneška pamatuju jednou, jak mi dědeček u nějaký rozdělaný práce, když jsem se těšil na tu další, říkal: vždycky dodělej to, co jsi začal, než půjdeš k další věci. Do dneška z toho žiju, jo? Z jedné věty. Ale protože měla smysl, protože jsme spolu pracovali.